Vlna mě odřízla od světa, od ptáků na obloze, od dětí na pobřeží i od matky na pláži. Nastal okamžik zeleného ticha. Pak mě vlna zase vydala obloze, písku a křiku dětí. Vyšel jsem z jezera a svět na mě čekal, ani se od mého odchodu nepohnul. Vyběhl jsem na pláž. Maminka mě drhla ručníkem. Zůstaň tu, než uschneš, řekla. Stál jsem a díval jsem se, jak slunce suší krůpěje vody na mých pažích. Nahradil jsem je husí kůží. Toto dnes fouká, řekla maminka, vem si svetr. Hned, jen se chvilku podívám na husí kůži, odpověděl jsem. Herolde, ozvala se maminka. Natáhl jsem si svetr a pozoroval jsem vlny, jak vybíhají na pobřeží a opadávají. Vůbec ne náhodně, s rozmyslem a jakousi zelenou elegancí. Ani opilec by se nedokázal svést tak hladce. Byl konec září, poslední den, kdy všechno zesmutní, i když ke smutku není důvod. Pláž, na níž zbylo jen asi 6 lidí, se zdála dlouhá a opuštěná. Děti už si nepohazovali míčem, protože i je nějak rozesmutnil vítr svým zvláštním pohvizdováním. Posadili se na zem a cítili, že po nekončícím břehu přichází podzim. Všechny párkařské stánky byly zabedněny pásy zlatých fošen, které uvnitř zapečetili hořčici, cibuli i vůní masa z dlouhého veselého léta. Vypadalo to, jako by zatloukli léto do řady rakví. Jeden po druhém přirazili stánkaři okenice, zavěsili na dveře visací zámky a pak přiletěl vítr, zvedl písek a odvál miliony červencových a srpnových kročejů. Tak se stalo, že teď v září nezbylo u vodní zátočiny nic než stopy mých tenisek a otisky nohou Donalda a Deluse Arnoldových. Na chodnících byly naváty pískové potahy a kolotoč kryla plachta. Koně, rozběhnutí ve vzduchu, zamrzly s vyceněnými zuby u mosazných ojí. Jedinou hudbou jim byl vítr, který proklouzl plachtou. Stál jsem na břehu. Všichni ostatní už byli ve škole, já ne. Zítra budu sedět ve vlaku a pojedu přes celé Spojené státy k západu. Přišel jsem na pláž s maminkou na pár posledních chvil. V té opuštěnosti bylo něco, co ve mně podněcovalo touhu odejít odtud docela sám. Mami, chtěl bych se proběhnout tamhle kus dál po pobřeží, řekl jsem. Dobře, ale vrať se brzo a nechoď k vodě. Odběhl jsem. Pode mnou vířil písek a vítr mě zvedal. Jistě víte, jaké to je, když se běží s roztaženýma rukama, až člověk cítí vítr na prstech jako závěje, jako křídla. Maminka zůstala sedět a vzdalovala se. Za chvíli byla jen hnědou tečkou a já jsem byl sám. Být sám je pro 12letého chlapce úplná novinka. Je zvyklý na lidi kolem sebe. Sám může být jedině v myšlenkách. Ve skutečnosti je kolem něho tolik lidí, kteří dětem říkají, co a jak mají dělat, že musí odběhnout daleko po pobřeží, i když jen ve svých představách, aby mohl být sám ve vlastním světě. Teď jsem byl opravdu sám. Sestoupil jsem do vody a nechal se opláchnout až po pás. Nikdy dříve, když bylo kolem tolik lidí, neodvážil jsem se ani pohlédnout, ani přijít k tomuto místu, pátrat ve vodě a volat jedno jméno. Ale teď? Voda je jako kouzelník, přeřízne člověka vedví. Vyvolá pocit, jako by byl rozpůlen na dvě části, a jedna část, ta dolní, byla z cukru, tála a rozpouštěla se. Chladivá voda
a na ní jednou za čas půvabně rozčařená vlna, která přepadne v krajkový květ. Zavolal jsem její jméno. Zavolal jsem je alespoň 10krát. Telly. Telly. Ach, Telly. Když je člověk mladý, je přesvědčen, že na jeho volání přijde odpověď. Věří, že cokoliv ho napadne, může se uskutečnit. A někdy snad ani není daleko od pravdy. Vzpomínal jsem na Telly, jak v květnu plavala do jezera a jak se za ní ploužily její světlé copánky. Smála se a slunce jí ozařovalo 12letá ramínka. Vzpomínal jsem, jak se voda zavřela, jak do ní skočil plavčík, jak Tellyna maminka křičela a jak se Telly už nikdy nevynořila. Plavčík se jí snažil přemluvit, aby vyšla, ale ona se nedala. Vrátil se jen z cáry vodních řas na kloubnatých prstech a Telly zmizela. Už se mnou nebude sedět ve škole, ani se za letních večerů nebude honit s míčem po dlážděných ulicích. Odvážila se příliš daleko a jezero jí nedovolilo, aby se vrátila. A teď na podzim, kdy je všechno osamělé, obloha nedozírná, voda nedozírná a pláž tak strašně dlouhá, přišel jsem sem naposled sám. Volal jsem její jméno znovu a znovu. Telly, ach Telly. Vítr mi tak jemně povíval kolem uší, jako povívá nad štěrbinami lastur, když je chce rozeznít. Voda se zdvihla, objala mou hruď, pak kolena, nahoru, dolů, sem a tam, vířila mi pod patami. Telly, vrať se, Telly. Bylo mi teprve 12. Ale vím, že jsem ji doopravdy miloval. Miloval jsem ji láskou, která přichází, ještě než si člověk začne uvědomovat tělo a morálku. Miloval jsem ji láskou, na níž není nic špatného, tak jako na větru, moři a písku, jak leží pověčnost vedle sebe. Byla utkána z dlouhých teplých dnů, strávených společně na pláži a z klidných šumivých dnů lenošného učení ve škole. Ze všech těch dlouhých dnů loňského podzimu, kdy jsem jí nosil domů ze školy učení. Telly. Volal jsem její jméno naposled. Roztřásil jsem se. Na obličeji jsem ucítil vodu a nevěděl jsem, jak se tam dostala. Vlny nestříkaly tak vysoko. Obrátil jsem se, vyšel na písek, stál jsem půl hodiny a doufal, že mi dáte-li alespoň jediný pohled, jediné znamení, něco docela nepatrného na památku. Pak jsem klekl, postavil z písku hrad a pěkně ho vymodeloval, přesně jako jsme to mnohokrát dělali s Telly. Tentokrát jsem postavil jen polovinu. Pak jsem vstal. Telly, jestli mě slyšíš, přijď a dostav to. Odcházel jsem ke vzdálené skvrnce, kterou byla maminka. Přihnala se voda v kruzích, oblévala hrad z písku a kus po kuse vracela písku původní podobu. Mlčky jsem šel po břehu. V dálce slabě zařinčel kolotoč, ale to jen větrem. Druhý den jsem odjel vlakem. Vlak má krátkou paměť, brzy všechno hodí za hlavu. Zapomene na obilné lány v Illinois, na řeky dětství, na mosty, jezera, údolí, domky, bolesti i radosti, rozhazuje je za sebou a nechává je padat za obzor. Mé kosti se prodloužily, obalily se masem, vyměnil jsem mladický rozum za starší, odložil jsem šaty, které už mi nepadly, postoupil jsem ze základní školy do střední a na univerzitu. A pak jsem poznal v Sacramentu jednu mladou ženu.
Scházeli jsme se nějaký čas a vzali jsme se. Bylo mi tehdy 22 a už jsem skoro zapomněl, jak to na východě vypadá. Margaret navrhla, abychom si odložené líbánky vynahradili v těch končinách. Vlak jako paměť pracuje oběma směry. Vlak dovede ve chvíli přivolat všechno, co člověk nechal za sebou před mnoha lety. Lake Bluff, 10 000 obyvatel, se vynořilo na obzoru. Margaret vypadala v pěkných nových šatech opravdu krásně. Zkoumavě se na mě dívala, když jsem si začínal uvědomovat, jak mě můj starý svět strhává zpět do svých kolejí. Držela mě za ruku, když vlak vklouzl na nádraží v Bluffu a nosiči vynášeli naše zavazadla. Co let uběhlo a jak se změnily tváře i postavy lidí. Když jsme spolu procházeli městem, nikoho už jsem nepoznával. Některé tváře nesly sebou vzpomínku na potulky po stezkách strmých úbočí, na tváře, které se smály ve střední škole, na houpačkách zavěšených na kovových hácích, jako když lítali nahoru a dolů na uprostřed podepřeném prkně. Ale nepromluvil jsem na ně. Chodil jsem, díval jsem se a mé nitro se plnilo vzpomínkami, jako se na podzim schrabuje listí k pálení. Zůstali jsme tam celkem 2 týdny a společně jsme obcházeli známá místa. Byly to šťastné dny. Myslel jsem si, že mám Margaret opravdu rád. Rozhodně jsem si to myslel. V jednom z posledních dnů jsme se procházeli po břehu. Roční doba ještě tolik nepokročila, jako onoho dne před tolika lety, ale na pláži už bylo vidět první známky opuštěnosti. Řady návštěvníků prořídly, některé párkařské stánky už měly přibité okenice a jako vždycky čekal na pláži vítr, aby nám zpíval. Zdálo se mi, že vidím sedět na břehu maminku, jak tam kdysi sedávala. Znovu mě přepadl pocit, že chci být sám, ale nedokázal jsem o tom promluvit s Margaret. Šel jsem mechanicky vedle ní a vyčkával. Připozdilo se. Většina dětí už byla dávno doma a jen několik mužů a žen se dosud slunilo v paprscích rozháněných větrem. Záchranný člun byl u břehu. Vystupoval z něj docela pomalu plavčík a držel něco v rukou. Zůstal jsem, jako když to mě udeří. Zadržel jsem dech a připadal jsem si malý, teprve 12-letý, docela malý, nepatrný a ustrašený. Vítr zavil. Neviděl jsem Margaret. Viděl jsem jen pláž a plavčíka, jak se pomalu vynořuje z člunu s šedým, nepříliš těžkým pytlem v rukou a jeho obličej je téměř stejně šedý a vrásčitý. Nechoď se mnou, Margaret, řekl jsem. Nevím, proč jsem to řekl. A proč? Prostě tu zůstaň. Zvolna jsem scházel po písku k místu, kde stál plavčík. Pohlédl na mě. Co je to? Zeptal jsem se. Plavčík se na mě díval hezkou chvíli a nemohl promluvit. Položil šedý pytel na písek, přišuměla voda, oblila ho a vrátila se. Co je to? Naléhal jsem. To je zvláštní, řekl plavčík mírně. Čekal jsem. To je zvláštní, řekl tiše. Něco tak zvláštního jsem ještě neviděl. Je mrtvá už moc dlouho. Opakoval jsem jeho slova. Přikývil. Asi tak 10 let. Letos se tu neutopilo žádné dítě. Od roku 1933 se utopilo 12 dětí, ale všechny jsme je našli za pár hodin. Všechny, až
Na jedno, jak si teď vzpomínám. Tady je to tělo. Ale vždyť to musí být ve vodě už aspoň 10 let. Není to pěkný pohled. Vytřeštěně jsem zíral na šedivý pytel v jeho rukou. Otevřete ho, řekl jsem. Nevím, proč jsem to řekl. Vítr zesílil. Zašmátral po pytli. Rychle, člověče, otevřete ho, vykřikl jsem. Radši ne, řekl. Pak si snad všiml mého obličeje. Byla to docela malá holčička. Pytel jen pootevřel. Stačilo to. Pláž byla opuštěná. Byla jen obloha, vítr, voda a osaměle se blížící podzim. Tam jsem na ní pohlédl. Opakoval jsem cosi znovu a znovu. Nějaké jméno. Plavčík se na mě podíval. Kde jste ji našel? Zeptal jsem se. O kousek dál dole na Mělčině byla tam chudák dlouho, moc dlouho. Přikývil jsem. Byla. Ach bože, byla. Napadlo mě, lidé rostou. Já jsem vyrostl, ale ona se nezměnila. Je stále malá, je stále mladá. Smrt nepřipouští ani růst, ani změnu. Stále má zlaté vlasy, věčně bude mladá a já ji věčně budu mít rád. Ach bože, já ji věčně budu mít rád. Plavčík zatáhl pytel. Za chvilku jsem kráčel dál po břehu sám. Zastavil jsem se a na něco jsem se zadíval. Tady jí plavčík našel, řekl jsem si sám k sobě. V místě, kam až vystupovala voda, stál hrad z písku, postavený jen na polo. Přesně tak, jak jsme je kdysi steli stavívali. Ona půl, já půl. Pohlédl jsem na něj. Klekl jsem si k písečnému hradu a uviděl jsem stopy malých nožek, které vyšly z jezera a vrátily se tam. V tu chvíli jsem pochopil. Pomůžu ti ho dostavět, řekl jsem. Dostal jsem slovo. Pomalu, docela pomalu jsem hrad dokončil. Pak jsem vstal, otočil se a odcházel, abych neviděl, jak se rozpadá ve vlnách, jako se rozpadá všechno. Vracel jsem se zpět po břehu k místu, kde na mě s úsměvem čekala jakási cizí žena, která se jmenovala Margaret.